Juro, vole, já tě nemůžu celé vyfotit, vole. Ty máš jenom hlavu nebo nohy jenom, vole. Nebo ti boč. Jo? Já jsem tady hoši chodil 4.45 a všechny jsem si vás natočil, buďte v klidu, už bylo se. Juro, udělej mi kuk, vole. Kuk? Hovote. Dobře, to už bude stačit, vole, tady od toho kulečníkového stolu, vole, ještě přivez se to. Tady je všude náchod. Všude. Pánové, kastrojum.